Dobrý den, vítejte v Neuron Café. Jmenuji se Jan Libich a je mou milou povinností představit docenta Dana Münicha z CER GEI a zároveň člena Národní ekonomické rady vlády. Vítej, já jsem moc rád, že jsi přijal naše pozvání. Díky za pozvání. Dan je jedním z předních expertů v České republice na téma školství. Byl dokonce členem expertního týmu, který se zabýval návrhem reformy našeho vysokého školství. Ale v tomto rozhovoru se zaměříme na základní a střední školství. Podíváme se na kvalitu žáků, podíváme se na to, kam směřujeme. A hlavně se zamyslíme nad tím, jestli naše školství opravdu je tou školou hrou, kterou proponoval učitel národní Jan Amos Komenský. Pojďme se podívat na následující prezentaci. Jestli nám můžeš říct, co na tomto grafu vidíme? Tak tam vidíme vývoj od roku 2000 do roku 2009 z mezinárodního testování 15-letých žáků mezinárodního, kde se ukazuje, že od roku 2003 došlo k výraznému, ale opravdu velmi výraznému poklesu ve všech třech gramotností, to znamená čtenářská gramotnost, matematická, přírodovědná v České republice. A ten pokles je obrovský, zároveň z poměrně vysokých příček mezinárodních. Takže je to takové varování, že něco se děje a děje se to hodně rychle. Zároveň je potřeba dodat, že mnoho dalších informací vlastně k tomu nemáme. To znamená, že spíš se zatím ještě dohadujeme o tom, co je zatím obrovským poklesem, protože dokud se neodpovíme na tu otázku, co je zatím, nemůžeme s tím nic dělat. A není to náhodou tak, že vlastně nezaostáváme za těmi mezinárodními studenty, že tyhle ty trendy se projevují ve všech ostatních zemích? Určitě se to nedá říct. Tenhle ten trend je tak výrazný, já bych řekl odborně statisticky významný negativní trend, že skutečně to není náhoda. Samozřejmě máme země různé, některé jdou nahoru, některé jdou dolů, ale Česká republika ten vykazuje největší pokles například v matematice. My jsme klesli z nějakého 10. místa v tom roce 2000-2003 na nějakou skoro do 4. desítky, já myslím 27. místo v matematice. V podobných těch ostatních testováních jsme někde kolem 20. dokonce ve 14. gramotnosti, myslím na 34. místě v posledním testování. Takže jsme již nyní pod průměrem OECD, nebo spíš? Ne, jsme na tom průměru, nebo lehce někde pod průměrem, jo, ale takhle. Není to katastrofa. Katastrofa by to mohla být, pokud s tím něco nezačneme dělat. A je tento trend viditelný i u třeba mladších žáků, u těch, jak na tomu čtvrťáčku? To je jiné testování. Nedávno, já myslím před půl rokem, byly zveřejněny výsledky těchto žáků. Tam naproti očekáváním byly vidět pohyby spíše nahoru, což bylo zajímavé. Samozřejmě opět nevíme přesně, co zatím je. A napětě se všichni čekají, jak to bude v prosinci, kdy budou oznámeny výsledky za další rok PISA. Takže všichni napětě čekají, jestli to půjde dál dolů, anebo jestli se ten trend otočí. Protože těch důvodů je celá řada a ten, který je ten hybný, ten hlavní, o tom se zatím stále dohadujeme. A jsou tyto trendy viditelné i u mladších žáků? Je to napříč věkem, anebo se jedná spíš jenom o ty starší žáky? Jedná se především o ty starší žáky. U těch mladších žáků nemáme tak kvalitní data nebo tak tolik pozorování. Například ta poslední pozorování ukazují celkem pozitivní výsledky, ale ty čtvrté třídy, to je první stupeň, kde bych neviděl ten velký problém. Já ho vidím především na druhém stupni a tam se napjatě čeká, jak dopadne šetření PISA 2012, které bylo oznámeno tento rok v prosinci. Než se podíváme na případné příčiny těchto negativních trendů, pojďme se zamyslet nad tím, jestli to může být vůbec problém. V čem to může být problém, že vzdělání zaostává v České republice? A tady jsem si připravil následující grafy, jestli mi k ní můžeš něco říct, co to znázorňuje, nebo spíš co z toho vyplývá o vlivu vzdělání na prosperitu národa. No, vzdělání a prosperita jsou dvě věci, které nelze oddělit a jedno způsobuje druhé. Platí to oběmi směry a my vědci se snažíme zjistit, kterým směrem ten vliv je větší, jestli když zvětším vzdělanost se zvýší prosperita, nebo jestli prosperující země dávají víc na vzdělání a na kvalitnější vzdělání. Takže to současné poznání je takové, že to je nerozdělitelná věc a tento graf ukazuje, že to skutečně spolu navzájem takhle souvisí. My jsme ekonomové, tak samozřejmě budeme asi hovořit především o těch ekonomických dopadech, ale nesmíme zapomenout a stále si musím připomínat, že řada
že existuje řada jiných dopadů společenských, které nakonec jsou zase vyjádřitelné penězi nebo nějakým užitkem, o kterém my ekonomé hovoříme. A ty dopady jsou dalekosáhlé, to je první věc, ale za druhé jsou velice špatně viditelné, protože ten vztah mezi vzděláním na základní škole a tím, co budu dělat v 50 letech, jestli budu nemocný, jestli budu kriminálník, to je to téměř nikdo nevidí, málo kdo si to uvědomuje, obzvláště ne politici, kteří mají mnohem kratší politický horizont. Takže my teď možná budeme hovořit o věcech, které nejsou na první pohled vidět. Já jenom zdůrazňuji, že mezinárodní studie ukazují, že ten vztah je velice silný. To mi připomíná výzkum ze známé knihy Free Economics, kde autoři identifikovali vztah mezi vlastně povolením potratů ve Spojených státech a snížením kriminality za nějakých 20 let a vidí tam příčinný vztah. Takže to je něco na ten způsob, že je hodně těžké uchopit tyhle ty příčinné vztahy. Když se teda podíváme a našim divákům popíšeme přesně, co se tady odehrává v tomto grafu, tak vlastně nějakým způsobem dává do souvislosti HDP na občana a se školstvím nebo se vzdělaností, která se dá měřit samozřejmě spoustu různých způsobů a jedním z nich je procento lidí, kteří třeba chodí na střední školu v roce 1900 a je vidět, že to ovlivňuje HDP na hlavu i o 100 let později. Samozřejmě, a když se podíváme na rok 2000, tak vidíme, že Česká republika byla vlastně na špici mezi těmi postkomunistickými zeměmi, ale bohužel už to tak úplně neplatí a samozřejmě jsme měli taky nejvyšší HDP na hlavu. Tady možná je důležitý říct, že mluvíme-li o PISA a o těchto testech, tak se to týká skupiny 15-letých. To je strašně malinká část české populace. Takže jestliže teď bylo zveřejněno šetření PIAC, které testovalo celou populaci, tak tam samozřejmě za těch posledních pár let žádná výrazná změna nemohla být vidět a stále to vypadá velice optimisticky. To je to, co zde zdůrazňuji. Když se věc začne kazit, tak to v konečném důsledku je vidět pořádně až za desítky let. To je trochu to neštěstí vzdělávání a reform vzdělávacího systému. No a pokud se teda budeme zabývat těmi příčinami těchto trendů, mohlo by si je stručně nastínit a pak se zaměříme na ty nejdůležitější? Mluvíme o České republice tedy, protože svět je složitý a každá země má svá specifika. Takže mluvíme stále o tom, že to je dlouhý proces, takže já uvedu dva krásné příklady. Kdy se narodili děti, které byly testovány v roce 2000? Ty se narodili někdy v roce 1985 nebo 84. Kdo se vrátí do té doby, tak to byla doba, kdy Sovětský svaz bojkotoval olympiádu v Los Angeles a kdy se na trh dostal první Mac. Úplně jiná doba, internet, to nikdo samozřejmě u nás neměl. Takže první věc. My se díváme na období v České republice, kde generace těch žáků, které jsme viděli, zažili úplně něco jiného. Jedna generace vůbec za internetu a počítačů nebyla a ta druhá umí počítače, jako jejich rodiče to neumějí. To je globálně. A v České republice jsme zažili ještě jednu velkou věc, jedno velké zemětřesení a to byla revoluce konec komunismu, což znamenalo mnoho zásadních věcí. Já vedu jenom jednu v podstatě. Svět se otevřel, svět možností se otevřel a to se týká nejen žáků. Ke škole, k učení se objevila řada nových zajímavých činností, které lze dělat a stejně tak to platí pro učitele například. Že to, co byla dřív profese učitele, tak dneska musí konkurovat se spoustou jiných zajímavých činností. Chci říct, že tenhle ten zlom, nějaké přerušení té kontinuity měl nějaký negativní dopad? Nesmíme na to zapomínat, protože děti nechodí jenom do školy, ale žijí v prostředí, které výrazně ovlivňuje doma mezi sebou. A já jsem přesvědčen, že ten dopad především třeba na čtenářskou gramotnost u chlapců, která poklesla výrazným způsobem, má co dělat s rozšířením počítačů, tedy počítačových her. A například očekávám, že brzo uvidíme dopad u dívek, které jsou mnohem víc ovlivněny sociálními sítěmi, myslím tím Facebook a tak dále. Jsou odlákáni od čtení běžného, kde se získává čtenářská gramotnost. A ne, mluvíme o něčem, co přímo nesouvisí se školou, i když může samozřejmě, když ta škola kompenzuje vývoj světa,
a nesmíme všechno jaksi přisuzovat, řekněme, zhoršujícím se školám nebo zhoršujícím učitelům. To bych rád řekl na začátek možná. Já myslím, že s tím se dá určitě souhlasit, ale když se podíváme hlouběji na ta různá mezinárodní srovnání a mezinárodní testování, tak z nich vyplývají takové negativní trendy, co se týká třeba oblíbenosti českých žáků našich škol. Když třeba ve výzkumu, mezinárodním srovnávací výzkumu TIMSS v roce 2001 se ptali studentů, jestli souhlasí s výrokem, že rádi chodí do školy. A čeští studenti, to byli myslím čeští čtvrťáci, pouze 32,6% z nich pevně souhlasilo s tímto výrokem, což bylo nejnižší procento ze všech 34 zemí, kteří se účastnili tohoto výzkumu. Takže z toho vyplývá, že je možná něco znělého v českém základním a středním školství, protože jinak bychom takhle tristně nedopadali v tom mezinárodním srovnání. Čím to může být? Naprosto to potvrzuji, nejde jenom o jedno jediné šetření, my se na to zrovna teď díváme pod drobnohledem a objevuje se to i v dalších šetřeních. A u těch čtvrtáků to ještě není tak strašné, jako potom u těch osmáků. To znamená, ta neobliba roste s délkou pobytu českých žáků ve škole. A tam už moc výmluvy na internet a na globalizaci jak si nepomůžou, tam skutečně už jdeme do té třídy, protože tam se odehrává ta obliba nebo ono obliba a tam už skutečně se jedná o učitele, o to, jakým způsobem učí, co od žáků chtějí a tam skutečně je asi řada problémů, že ti lidé, kteří by byli nadšení a dobří učitelé, do učitelské profesi za těch posledních 20 let nešli, protože prostě svět se otevřel a oni mají spoustu jiných příležitostí zajímavých. Nejchytřejší lidé nejdou na učitelství a ty nejschopnější učitelé, ne všichni, ale řada z nich prostě z profesi proložila a šla dělat něco jiného. Takže, a čím to je? Pojďme, my jsme se tady připravili nějaké grafy, zase, které souvisí s tímhletím, jestli nám tomu můžeš něco říct. Opět, není to jednoduchá záležitost, abych řekl, je to jedna příčina, tu vyřešíme a bude svět spasen, ale jako ekonom říkám, odvíjí se to hodně od platů učitelů, které jsou nízké a klesají relativně vůči těm alternativám, co mohou vysokoškolské vzdělaní učitelé dělat. Pojďme to dokumentovat, tento graf se vlastně dívá na výdaje, státní výdaje na základní střední školství jako procento HDP. To znamená ku velikosti ekonomiky. Ano. A vidíme, že Česko a Slovensko jsou vlastně na posledních příčkách, na nejnižších příčkách OECD, co se týká výdajů. A když se podíváme na ty platy těch učitelů, jestli by si mohlo okomentovat, co vidíme na tomto grafu? Na tomto grafu je vhodné srovnání. Nemá smysl srovnávat platy českých učitelů a převádět je na eura a potom je srovnávat s německými, britskými. Má smysl srovnávat platy v nějaké profesi k reálné alternativě. To je ten ekonomický pohled. To znamená, český vysokoškolský vzdělaný učitel může kromě učení dělat ještě něco jiného, může dělat překladatele, může být nějakým vedoucím pracovníkem, těžko bude doktorem, protože na to si musí vystudovat skutečně medicínu. Takže tato srovnání, to, co vidíme před náma, je právě srovnání vysokoškolsky vzdělaných lidí, učitelé versus zbytek, a říká, že čeští učitelé mají relativně nejnižší platy. Je to vlastně taková poslední, jedna z posledních alternativ, jak se jako vysokoškolák uživit. Ještě jedna v Čechách, a to je sociální pracovník vysokoškolsky vzdělaných, no, aby jsme nezapomněli. Jo, nejsou na tom úplně nejhůř. Slovensko je zpravidla s námi na tom podobně. A ono to souvisí s tím předchozím grafem, kde se ukazovaly velice nízké výdaje na školství. Většina výdajů, 75% výdajů na školství, jde na platy pedagogických pracovníků. Tak to prostě je. Ale i v České republice je toto procento nižší. Já myslím, že jsem viděl právě od tebe, to je taková, kde platy učitelů byly snad jenom 53% a zbytek byl nějaké jiné výdaje, neinvestiční, a což bylo taky nejnižší procento vlastně ze všech těch zkoumaných zemí. To je zajímavá věc. Ta mezinárodní srovnání člověk musí brát s rezervou, ale jakmile tam země je někde v koutku, napravo nebo nalevo, tak je to téma na otázku, proč tomu tak je. Takže Česká republika má relativně vysoké provozní náklady. Podíl provozní nákladů je vysoký. A co je provozní náklady? To je topení, to jsou uklízečky, to jsou opraváři,
to jsou jídelny a tak dále. A otázka je, proč? Proč tomu tak je? Ty peníze, které jdou někomu do kapsy místo na opravu. To já si nemyslím nutně, že by to tam tak muselo být. Každopádně je zajímavé, že nikdo neví, proč tomu tak je. Že teprve teď se začíná zjišťovat, jestli to teda skutečně díky tomu, že dáváme na ty účely tak málo, že nakonec ty ostatní položky vypadají relativně vysoké, anebo že neefektivně využíváme školy, nebo že máme příliš malý škol, fixní náklady, každá škola potřebuje školníka, když to řeknu jednoduše, když máme hodně malý škol, tak potřebujeme hodně školníků a musíme je platit. Nebo že máme školy, kde jsou děti dopoledne a pak máme jiné školy, lidušky, a tak, které, kde jsou děti odpoledne a ve obou musíme topit. Jo? Já to jsou jenom dohady. Je zajímavé, že jak máme málo peněz, že se nikdo o to ještě pořádně nezajímal. Pojďme se podívat teda, když mluvíme o kvalitě učitelů, pojďme se podívat na další dva grafy. A na tomhle grafu vlastně vidíme, jestli to můžeš nějakým způsobem dokumentovat. Ten graf nám ukazuje, jak chytré děti nebo jak chytří mladí lidé se hlásí na různé vysokoškolské obory. No a ukazuje se jednoznačně, že ti nejchytřejší se hlásí na práva, na medicínu, ty středně dobří, řekněme se, hlásí na techniky, na matfiz. A ti, řekněme, nejhůře studijně disponovaní se bohužel hlásí na pedagogické fakulty. To máme tu zelenou čáru. To je ta zelená čára. Horizontální ose je nějaká kvalita těch uchazečů. Napravo jsou u té desítky, jsou ti nejlepší, nejchytřejší, ty budoucí hvězdy intelektuální vzdělanosti. Ty budou, samozřejmě to budou doktoři, to budou právníci. A nalevo tam, jak je ta jednička, tak ty pravděpodobně skončí s pedagogickým vzděláním. Jo. Což je neštěstí, ve Finsku je to přesně obráceně, kdy si skutečně vybírají z obrovského počtu velice nadaných zájemců o tom, kdo bude vlastně smět studovat na učitele. Ono to souvisí s platy, ale souvisí to i s celkovou zajímavostí té profese, jaký je tam možný kariérní růst, jak to prestiž a jak to funguje i ve školách. Jo. Takže já bych to nechtěl omezit na to, že stačí přilít peníze. To určitě nestačí. Ale je potřeba tím začít a potom pokračovat. Ještě v podobném duchu vlastně hovoří tento graf, kde se díváme na 15-leté žáky, kteří mají aspiraci být učitelem. Jestli k tomu můžeš něco dodat? Tohle jsme si spočítali sami, aby jsme se zjistili, jak se vidí 15-letí žáci ve své budoucí kariéře. Kolik z nich by chtělo být učitelem? Kolik je oslněno tím svým vlastním učitelem a řeklo si, to bych chtěl někdy v životě dělat. Okolo toho 15. roku, to je ten přechod na střední školu, to se ještě všechno nerozhoduje, ale přece jenom už se začínají formovat priority. No a ukazuje, že podíl českých 15-letých, kteří by chtěli být učitelem, tak je extrémně nízký, jsme tam samozřejmě ve hloučku ještě dalších zemí, ale jsme skutečně zase na tom okraji. A další věc, která se na tom grafu ukazuje, že ti chytřejší, ti studijně nadanější v těch 15 letech jsou mnohem méně nadšenější než ti méně disponovaní. To je opět to, o čem jsme hovořili. Žádné nadšení mezi nimi být v budoucnosti učitelem není. A když se teda zamyslíme nad vlivem nekvalitních učitelů nebo méně kvalitních učitelů na to, co se děje v těch hodinách, protože mezinárodní srovnávání ukazují, že české hodiny jsou svým způsobem atypické. Ukazuje se, že v našich hodinách je mnohem méně diskuze třeba mezi studenty než v jiných hodinách. To bych zase mohl dokumentovat a sepsal jsem to v jednom článku pro Hospodářské noviny. Je tam mnohem méně třeba experimentů ve fyzice, v chemii, to jsme na chvostu všech těch zkoumaných zemí. A máme samozřejmě největší podíl té hodiny, je ten monolog toho učitele. Tak no. Takže jakou třeba tohle to hraje roli? Nebo myslíš si, že to má velký vliv na oblíbenost školy mezi žáky? Já jsem přesvědčen, že ano. To je v podstatě prastarý způsob předávání informací, ještě z dob, kdy přístup k informacím byl složitý a nejlepší bylo je mít v hlavě, protože jakýkoliv další způsob jejich získávání byl strašně náročný finančně nebo časově a těch informací nebylo tolik, aby lidé nemohli akumulovat. Ta doba se zásadně změnila, já o tom nebudu mluvit dál, taky jsem o tom napsal několik článků, ale učitelé, a teď paušalizuji samozřejmě, spousta skvělých učitelů, kteří to dělají jinak, jedou v těchto kolejích v podstatě přenášení informací z jednoho harddisku, když to řeknu na druhý, což je zároveň pohodlné, to je nejpohodlnější, jak z pohledu přípravy,
tak z pohledu třeba ověřování, testování. Takže ti pohodlní nenadšení učitelé, málo placení, si tím vlastně taky zjednodušují strašným způsobem práci. Paušalizuji, příkladů dobré praxe jsou, ale například jsou strašně málo propagovány a málo sdíleny. K tomu se možná dostaneme, že vlastně do toho českého školství, co se nakonec děje, strašně málo vidíme. Že si to uvědomíme možná takhle my nebo pár lidí, rodičů, které to skutečně zajímá. Ale spousta ostatních lidí má pocit, že v té škole to tak má dokonce vypadat, že prostě když to tak bylo před 30, 50 lety, kdy oni chodili do školy, že to tak stále musí být. Takže naprosto s tím souhlasím. Kdybych to měl shrnout, tak je to nějaký odklon od právě toho Komenského mantry škola hrou a snaha ty studenty nějakým způsobem zapojit, co se málo kdy ví a právě ti lidé, o kterých mluvíš, kteří si myslí, že vzdělání by mělo vypadat tak, jako vypadalo před 30 lety, tak jsou samozřejmě málo seznámeni s negativními důsledky toho, co se děje v hodinách. Já jsem si tady připravil vlastně z výzkumných dat v knize od Rosa Golové z roku 92. Vlastně udělali takový experiment, kdy nechali studenty se něco naučit skrz různé metody a pak po dvou dnech testovali, kolik si z toho pamatují. Mm-hmm. A vlastně vyplynulo z toho, že si studenti po těch dvou dnech pamatovali pouze 10% toho, co četli, 20% toho, co slyšeli, ale až 70% toho, co diskutovali s ostatními a dokonce 95% toho, co se snažili naučit někoho jiného. 80% toho, co použili v životě. Z toho vyplývá, že samozřejmě diskuze, experimenty, kdy si ti studenti prostě ty věci ošahají, kdy mají možnost to dělat doma a pak sdílet s tím učitelem, to jsou naprosto klíčové části hodiny a každá hodina by takhle interaktivně měla vypadat. Určitě. No. Ty jsi řekl, já nevím, jestli jsi řekl, ale hands on se používá termín. Prostě, že si na to někdo šáhne. To mi připomíná česká muzea. Když jsem byl v Spojených státech, tak každé muzeum v podstatě mělo heslo hands on, národní technické muzeum nebo přírodních věd. Prostě tam chodili školy, kde si děti mohly na všechno šáhnout, včetně toho medvěda, který, když tam teda byl vycpaný, tak prostě si mohl každý šáhnout na jakoukoliv část medvěda, ještě přes nejmenším a tak dále. Česká muzea stále jaksi fungují tak, že zaprvé děti moc nemají rádi, protože tam pobíhají, hlaholí, v muzeu v Čechách se má mlčet, a zrovna když šáhají na věci a v Čechách se nesahá, v Čechách se v podstatě sděluje nějaká fakta. Je to zabudované v té společnosti, mění se to, ale řekl bych příliš pomalu. Takže v té škola je podobně konzervativní jako církev. Takže to jde pomalu. Příklad z Austrálie, kde teda dlouhodobě působím, kde v mnoha parcích je přímo vyzývají ty lidi, ty návštěvníky, aby chodili po trávě a užívali si to, kdežto ve většině českých parcích jako nevstupovat na trávu přísným zákazem fyzického trestu. A nebo vstupovat pouze psům. Pojďme se teda podívat, aby to nevyznělo tak negativně, pojďme se zamyslet nad tím, co by se s tím dalo dělat, jak bychom to české základní a střední školství mohli nějakým způsobem zkvalitnit. A protože jsme ekonomové, tak bychom měli začít financemi. Jak stačí teda, ty jsi zmínil, že asi nestačí jenom zvýšit platy učitelů, jak by se to dalo udělat? Jako je to skrz lepší ohodnocení těch kvalitnějších učitelů, nebo co, jaké tam jsou možnosti? Takže peníze jsme vynecháme, protože jsme řekli, že je nutné přidat peníze a především teda na platy. A ta další věc spočívá v systému řízení a řízení, kvalitní řízení vyžaduje informace. A řízení, kdo řídí? No, řídí primárně ředitelé, od toho tam jsou. Problém českých škol je, že ředitelé sice řídí, ale řídí, aby do školy nepršelo, aby se nahradilo rozbité okno, aby fungoval školník, aby fungovala jídelna. A skoro téměř vůbec nemá český ředitel školy čas na to, aby řídil pedagogickou činnost, aby sledoval, jak který učitel učí, jak učitelé spolu spolupracují, zda jejich předměty na sebe navazují, jestli jsou učitelé dobří nebo špatní, jakého učitele najmout, jakého popohnat nebo vyhodit dokonce, protože prostě na to nemají čas. To souvisí s reformou systému řízení, kdy téměř veškerá agenda z ministerstva školství přišla na obce, a obce vlastně s ředitelem řeší materiální záležitosti škol základních.
a na tu pedagogickou činnost ředitelů, na kterou dřív měli spoustu času, nezbývá čas. Zároveň nad ředitelem je obec dneska, kterým jde v podstatě o ty peníze, materiální věci, o tu pedagogickou činnost, jim až tak moc nejde, protože tomu vlastně nikdo nerozumí. A potom už vlastně o tom, co se děje v té škole, nikdo neví. Česká školská inspekce dlouhá léta sledovala v podstatě, jestli jsou v pořádku podlahy, kolik je ve škole úrazů, jestli je vyplněná třídní kniha a podobné věci. A jaké jsou výsledky vzdělávací činnosti, jestli to ta škola umí nebo neumí. To možná věděl ten člověk, který tam byl inspektor, ale už to se nedověděl nikdo jiný. Vůbec se to nesledovalo. Takže ředitel to neví, protože to na to nemá čas, co jeho učitelé dělají, jak to kvalitně dělají. Nad ním to nikdo neví. Neví to samozřejmě ani ministerstvo. Kdybychom neměli PISA, šetření nebo TIMSS, tak bychom vlastně vůbec nevěděli, že je nějaký problém. Já jenom tím chci říct, že to řešení spočívá v zásadním zkvalitnění řízení, který nemůžeme řídit to ze zhora, musíme jít přes ty ředitele, který musíme změnit jejich roli, musíme dát samozřejmě do ruky větší peníze, aby si mohli učitelé vybírat, ale musíme jim taky dát do ruky informace a musíme chtít po nich, aby ty informace využívali o výsledcích vzdělávací činnosti. A samozřejmě pak se dostaneme i na pedagogické fakulty, protože oni mohou vybírat jenom toho, co vyprodukují pedagogické fakulty, případně učitelské obory. Pomohlo by třeba nějaká jako lepší perspektiva kariérního růstu těch učitelů? Určitě. To souvisí s penězi. Teď ministerstvo, a především rok, ale vím, že ve skrytu už mnoha léta vymýšlí kariérní řád učitelů, aby to nebylo, že člověk přijde do školy a zůstane v podstatě v té pozici až do konce svého života nebo své aktivní kariéry. Tam je především problém s penězi, protože když nemáte peníze, tak nemůžete poskytnout těm lidem kvalitní vzdělávání, kvalitní praxi, kvalitní třeba i výjezdy do zahraničí a tak dále. Nemůžete platit někoho, aby zaučoval mladé, nastávající učitele, prostě protože proč bych to dělal, když sám mám problém se uživit. A pak je potřeba nastavit systém dalšího vzdělávání jinak než formálně. Víme, že v Čechách jsme mistři na tom vzít evropské peníze, vybudovat nějaký naprosto zbytečný, neužitečný kurz, a protože tam nikdo nejde, tak to někomu přikázat. A trochu se bojím, aby nový kariérní řád nedopadl tímto způsobem, že v podstatě pro učitele to bude něco odporného, kam budou povinni chodit, aby si zajistili nějaký mizivý nárůst platu. Takže určitě to spolu s tím souvisí s tou atraktivností té profese. Jsme nezmínili roli rodičů, ale to samozřejmě je klíčová právě v tlaku, vytváření tlaku na kvalitnější a práce těch škol a tak dále. Jak vidíš roli rodičů? Jak měli by se nějak aktivně zapojovat do toho procesu, nebo mají k tomu vůbec možnost? Tady jsou minimálně dvě úrovně. Jedna je ta politická jako volič. A tam je problém, že českou veřejnost školství dlouhodobě zajímalo velice málo. Zlepšuje se to. Zvyšuje se to, noviny mnohem častěji píšou, mnohdy dneska celostránkové témata. Zlepšuje se to, ale je to stále málo zajímavé téma. Ministr školství se předělá až úplně poslední, když už je vláda sestavená někomu, kdo to ani pořádně nechce dělat. To je jenom taková poznámka. Ta skupina lidí, které to politicky skutečně zajímá, jsou zpravidla rodiče, které se zajímají o tom, co se děje v jejich škole, a pak zjišťují, že možná to souvisí i s tím, jaká je vláda, kolik dá peněz. No, a pak je ta druhá úroveň. Rodič versus škola samotná, tam je velká heterogenita. Jsou rodiče, kteří neprojeví žádný zájem, pak jsou rodiče, kteří mají pocit, že ta škola má fungovat tím starým způsobem, že to je napůl hlídání dětí, napůl nalivárna informací. A pak jsou rodiče, kteří mají velká očekávání, a když potom kápnou na špatnou školu ve své obci, tak najednou vlastně zjistí, že je to strašně zásadní věc a zjistí, že je to strašně těžké změnit. Za posledních 20 let od revoluce došlo k zásadním změnám v tom, komu se rodí děti. To je důležité si uvědomit, když sledujeme trendy. Za prvé, těsně po revoluci odložili porody vzdělaní rodiče. Takže jistou dobu 90. leta rodili především méně vzdělaní rodiče a ty děti byly zrovna testovány v tom období, kde nám klesá výsledky PISA. A já přisuzuju ten pokles částečně tomuto efektu. Samozřejmě tito vzdělaní rodiče posléze si děti pořídili až v posledních 10 letech, takže to je první věc. A druhá věc je, že se rodí mnohem více jedináčků. Dřív bylo typické mít dvě děti, dneska jedno dítě, ne-li žádné dítě.
A ono je něco jiného vyrůstat se sourozencem a být ovlivňován a učit se od starších sourozenců a nebo žít sám. To zase se negativně podle mého názoru podílí na poklesu testované vzdělanosti, byť za to vlastně škola nakonec vůbec nemůže. No, z těch dat, co jsem viděl, tak tam samozřejmě jedináčci mají některé jako nedostatky ve smyslu těch společenských schopností a tak, ale většinou právě ten starší sourozenec má tendenci být na tom lépe než ti mladší. Nevím přesně teda, jak je to u jedináčků, ale jestli je to opravdu tak, že dosahují jakoby méně kvalitních výsledků, i třeba v matematice. Zase ti rodiče mají víc času se jim věnovat, takže já myslím... Ty mluvíš o České republice nebo mluvíš o nějaký mezinárodní... Obecně, no. Tohle bylo zajímavé se na to podívat v České republice. Nejsem si jistý, jestli to vůbec z těch dat lze zjistit, kdo je jedináček a kdo je první, starší a mladší. Teda bylo, mě to zajímalo hodně. Jestli, abychom neukončili na nějaké takové negativní, pesimistické notě, jestli můžeš nastínit nějaké pozitivní signály nebo něco do budoucna, na čem by se dalo stavět, jestli vidíš nějaké to světlo na konci tunelu, co se týká českého základního středního školství. Já vidím jako velice pozitivní, že veřejnost se stále více zajímá. Byť ještě ne tak, jak bych si představoval, ale je to mnohem lepší, než to bylo v 90. letech. A znamená to, že se zvyšuje výrazným způsobem tlak na politiky, že tomu dávají mnohem větší prostor ve svých programech, že už jim jen tak nějaká volovina neprojde, už i slibují nárůst výdajů na školství a tak dále. Teď jde o to, aby to skutečně se převedlo do reálné praxe, aby na ministerstvu školství byla osvícená osoba, která vysvětlí tu složitost těch věcí. Některé věci, které se nepovedly, byly to kroky špatným směrem, se napraví, například ta odevzdanost a předání veškerých pravomocí obcím, které prostě na to nemají. Takže tam bych viděl jaksi světlo na konci tunelu. A další věc je, my se díváme na testy PISA, které testují nějakou relativně úzkou skupinu dovedností. Já jsem přesvědčen, že současná generace českých dětí má spoustu jiných dovedností, které tehdejší generace neměly. Například strategické uvažování chlapců díky tomu, že hrají strategické hry, je podle mě mnohonásobně lepší, než bylo za mých časů. Ale to PISA samozřejmě tolik neměří a to možná je to další pozitivní. Děkuji ti za pozitivní shrnutí a za veškerou tvou snahu a úsilí o zlepšení českého školství. A můžeme si jenom přát, aby tato snaha, abychom všichni společnými silami docílili opravdového zlepšení. Děkuji vám za pozornost a pokud vás bude zajímat, budou vás zajímat názory na Danovy názory na české vysoké školství, tak se jim věnujeme v dalším rozhovoru. Děkujeme. Já si myslím, že i my, akademici, k tomu můžeme hodně přispět tím, že budeme ukazovat, jak věci jsou, pracovat s daty, veřejnosti i politikům, novinářům polopaticky vysvětlovat, kde jsme, co se děje, vysvětlovat, kde jsou ty problémy, aby o nich mohli věcně hovořit a nebylo to takové bájení nebo matné přemítání o tom školství, jako tomu bylo donedávna.